Nohejbalisté Vsetína měli náročný víkend. Nejprve v sobotu doma hostili Žatec a následující den zajížděli na hřiště Avie Čakovice. V tomto sobotním střetnutí se ale domácímu Vsetínu v modro-černých dresech příliš nedařilo. Na Antuku za Sokolovnou vlétli Žatečtí nekompromisně a povedlo se jim získat úvodní 4 body. Nejprve Perun s Gebelem podlehli ve dvojicích bratrům Tyrpákovým 2-0 a stejně tak se nedařilo ani Nezvalovi s Novosadem proti dvojice Vít Pecina. Ani první trojka Perun, Novosad a Viktora nezastavila Západočechy ve složení Tyrpák Vít Brém. Další žatecká trojka Pecina, Voldřich a Vít nedala naději trojce Gargulák, Gebel, Zbrožek se střídajícím Nezvalem. To už začalo být s domácími hodně vážné, pak ale ve třech setech získal ve dvojicích bod Viktora s Gargulákem a velmi dobře vyšel Perunovi single, takže Vsetín dotáhl na 2-4. V následujících dvou trojkách ovšem sbírali body hosté a tak Vsetín prohrál s Žatcem celkově 2-6. Nedělní zápas s Čakovicemi byl boj, jak se říká, do posledního muže a Vsetínu se v Praze podařilo uhrát remízu 5-5. Vsetín v tabulce i nadále zůstává na předposledním 7. místě s 5 body před Čakovicemi, které mají bodů 7. Žatec je 5. a má bodů 13.